Víš, že 90% lidí sází ve fotbale 1-0-2? 90%! Ale ty nechceš být většina, že ne? Tak já ti teď ukážu, jak nejít s davem. V top soutěžích to tam můžeš poslat skoro až na 200 možností. Kurs na favorita může být třeba 1,14. Nuda! Prostě si rozklikni možnosti u zápasu a otevře se ti úplně jiný svět. Můžeš si vsadit na počet branek, rozdíl ve skóre, kdo dá první gól, jak dopadne poločas, nebo jestli někdo vezme soupeře přes párky za červenou. Prostě na co pomyslíš, tak to tam najdeš. No a nebo ti Fortuna nabídne nakombinovat hned 3 příležitosti na jednou. Teď plácnu, jo? Ale místo kurzu 1, něco na vítěze, tam můžeš hodit třeba to, že tvůj tým vyhraje, v zápase padne víc než 2,5 gólu a ještě bude víc než 9,5 rohu. Co znamená to celá 5 už znáš z minulých dílů, že jo? To už ti vysvětlo nemusím. Prostě si to udělej zajímavý a hlavně zábavný. A měj zápas napínavý až do konce, i přesto, že už tvůj tým vede třeba o 3 góly. Do úspěšného tiketu ti totiž může chybět třeba jenom jeden roh. Jo, a potom samozřejmě můžeš sázet i na konkrétní hráče, ale o tom zase někdy jindy. Tak hodně fortuny, to znamená hodně štěstí.